Obec Bořanovice hraničí se severním okrajem města Prahy. Žije zde asi 820 trvale hlášených obyvatel, počet domů je 330, z toho 173 v pakoměřické části. Vesnice leží v zemědělsky využívané krajině, převažuje orná půda nejvyšší bonity, na svažité části je lesní porost. Sídelní útvar Bořanovic má půdorysnou formu návesní obce srostlé s kdysi samostatnou vsí, dnes osadou Pakoměřice. Právě těsné sousedství způsobilo, že splynuli v jeden celek nejen stavebně, ale i katastrálně a dnes tvoří ucelenou sídelní aglomeraci bez zjeveného předělu. Od roku 1922 je obec Bořanovice sídlem společné samosprávy. V červnu 2018 se staly Bořanovice dějištěm velkolepých oslav. Tato malebná výzka si připomínala výročí 120 let od založení sboru dobrovolných hasičů Bořanovice. Hasiči chodí cvičit a zkoušet techniku k místnímu pivovarskému rybníku. V teplém počasí provzdušňují vodu v rybníce a tím pomáhají místním rybářům předejít uhynu ryb. Na jejich cvičení se občas přijdou podívat i pamětníci, jako je pan Přemysl Turek. Za mých let jako kluk normálně jsme neměli tolik takových všelijakých. Udělo se cvičit a jako kluci jsme měli udělali nám dřevěné sekerky, opasek, normálně měli jsme trička, tenýrky, no a cvičili jsme jako třeba sokolové nebo něco tohleto, no. No a to se pak rozrůstalo, no tak pak ta technika šla nahoru. No, ještě jsme měli trofejní stříkačku ve voze, tu, kterou jsme měli jako kořist válečnou. Hechel se to jmenoval, německý vůz, jo. Jenže pak tou činností, a že jsme byli malý sbor, tak jsme to museli darovat většímu sboru do Libeznic a on nám dal za takovou skříňový auto, no, místo toho vyměnili jsme to, no, a to tak pak šlo, no, a zase to se zrušilo a pak jsme měli arenu, dostali od vojáků, ta byla taky zadarmo, vlastně prakticky se používali, no a pak jsme měli ještě zase Saviena, jo, se koupili, to byly ty 70. léta nebo tak už později. No a teď už máme tohle Saviena skříňovýho, zase už tuhle tu novou techniku. No. A byly ty dobré zážitky samozřejmě všelijaký. Protože jsme to neznali, třeba tuhle toho Mercedesa, jo, tak tam byl takový topol ve vesnici. A tam tak ty hasiči starý našli takovou draždici velkou betonovou a tu dali na ten strom a zkoušeli tu stříkačku a na tu desku nebo na tu tvárnici nebo co se to dá říct. No a to bylo takovou sílu, že to ten prout to zkrátka schodil dolů, jo, jsme to dříve neviděli, že jo, tak to nás tak nějak osilnilo, takový zážitek, no. Červánku za ladí ti tvář, nebo se červená. Oslava výročí 120 let od založení sboru dobrovolných hasičů začala na návsi, která se pro tento den proměnila v hlavní centrum slavnosti. Hodinku popolední se zde začaly scházet první občané s velkým očekáváním, jak se oslavy vyvedou a co vše je v tomto odpolední čeká. K dobré náladě tu již vyhrávala jeho česká kapela dechovou hudbu, která zároveň svolávala další účastníky k oslavám. Příchozí účastníci oslav využívali připravených stolů a lavice pro pohodlné posezení ve stínu. Když nám bylo 20 let,
starosti, za tvoje vrásky, za lásku obětavou. Chci ti dnes dát, maminko má, prostinkou píseň svou. V ní zavzpomínám, s ní spatří tě v snách. Jak večerku sedáš, maminko má, na náš starý práh. Za tvoje vrásky, za lásku obětavou. Chci ti dnes dát, maminko má, prostinkou píseň svou. V ní zavzpomínám, s ní spatřím tě vznám. Jak večerku si dáš, maminko má, jako jabloň z jada. A když se usměješ, malinko, pak nejsi vůbec stará. U tebe vždycky, malinko, nejhezčí chvilka byla. Jako jabloň z jada. A když se usměješ, malinko, pak nejsi vůbec stará. U tebe vždycky, malinko, nejhezčí chvilka byla. Už ještě dlouho. Děkujeme, přátelé, za potlesk. Od hasičské zbrojnice vyšel slavnostní průvod k pomníku, kde začínal program oslav. V čele kráčeli členové místního sboru dobrovolných hasičů a jejich hosté ze spřátelených sborů. Za nimi pochodovaly majoretky a kapela. Občané Bořanovic si nejprve vychutnávali pohled na barevný průvod s muzikou a poté se také přidávali do průvodu.
Historie obce Bořanovic sahá až do 13. století, konkrétně do roku 1227, kdy je připomínána v listině českého krále Přemysla Otakara I. O Pakoměřicích jsou nejstarší písemné zprávy z roku 1352, kdy se připomíná kostel. Mezi nejvýznamnější majitele panství patřili v 16. století páni rytířského rodu Bořanovských z Bytýšky. Tato šlechtická rodina, užívající ve svém rodovém jméně název vsi, poprvé v historii spojila Bořanovice a Pakoměřice do jednoho statku, který vlastnila bezmála jedno století. Roku 1616 umírá na Pakoměřické tvrzi poslední zde žijící člen rodu, a to Smil Bořanovický. V roce 1645 koupil pakoměřický statek pán Jan Hertvík z Nostic. Ten poté začal se skupováním drobných statků severně od Prahy a spojoval je s Pakoměřickým do většího celku. A tak nepatrný statek Pakoměřice se od poloviny 17. století stal krystalizačním jádrem poměrně rozsáhlého panství, patřícího 3 století tomuto hraběcímu rodu Nosticů. Když průvod dorazil k pomníku, skupina mažuretek potěšila diváky několika perfektně secvičenými skladbami. Mladým půvabným děvčatům to ve stejnokrojích velice slušelo, a což teprve, když předváděli zajímavé krokové variace, přesně v rytmu doprovodné skladby, doplněné obdivuhodnými kreacemi s tyčemi. Vážení spoluobčané, vážení hosté, vážení kamarádi hasiči našeho i okolních sborů. Sešli jsme se dnes, abychom všichni spolu oslavili 120 let od založení sboru dobrovolných hasičů obce Bořanovice. Kde jinde zapomínat na zakladatele sboru a uctít jejich památku, ale i památku všech těch, co kdy u sboru zapsáni byli a již nejsou mezi námi, než na význačném památném místě naší obce u tohoto pomníku. Vyslechněte si výňatek z ustavující schůze. Dne 25. března roku 1898 v hostinci pana Hynka Vodlíčka v Pakoměřicích za pomoci mnoha hasičských sborů z Letňan, Kbel, Čakovic, Vysočan,
Báště a Líbeznic svoláváme první ustavující schůzi, v které zasazen byl pravý zdravý kořen k tomuto krásnému dílu a v čelo jeho postaven starosta obce pán Josef Eheim. Jeho náměstkem Václav Černý, velitelem Josef Stránský, cvičitelem Antonín Procházka, jednatelem Josef Šíla, pokladníkem Václav Černý, zbrojmistrem Hynek Vodlíček, přísedící výboru Krejza Antonín, Karel Zika, Václav Řápek, náhradníci Josef Procházka a Jan Soukup. Přispívající členové Václav Pokorný a Emanuel Schulz. Tak zní zápis v pamětní knize. Zde jen dodávám, že již v roce 1896 byla zakoupena do obce s přičinění pana starosty Ehema ruční stříkačka a že první členové z ustavující schůze byli pouze jako požární pohotovost, neboť neměli obleky a jiné věci k účelům hasičským. V roce 1898 již byli zapsáni v seznamu jako řádní. Dále ještě dodám, že hostinec pana Vorlíčka je rohová budova za dřevěným plotem u křižovatky ulic Hraniční a Pivovarská. Také dále hospoda u Houtku, či dále jednota u Musílku. Hlavní schůzovní místností sboru byla hospůdka u Blažejů. Bývala v rohové budově po mé levé ruce, to je naproti dnešní restauraci. V již zmiňovaném hostinci u Houtku a poté hlavně zde naproti v sále bývalého hostince u Vokálku se konaly hasičské plesy. Na těchto zábavách hrála od 30. let minulého století kapela mého prastrýce, později člena sboru Emila Řápka. A ještě jednu spojitost, kterou mám z historií sboru. Václav Řápek, jeden ze zakládajících členů sboru, byl můj pradědeček. Byl u sboru až do své smrti, což bylo bezmála 50 let. Na řádné valné hromadě, která se konala v únoru roku 1938, starosta sboru Václav Novák dekoroval Václava Řápka jako nejstaršího člena zaslouženou medailí čestného člena. Zástupci sboru dobrovolných hasičů spolu s představiteli obce položili květinový věnec k pomníku obětem světových válek a poklonili se jejich památce.
Slavnostním krokem vypochodovali hasiči od pomníku a zamířili zpět na náves. Za nimi se řadili ostatní účastníci průvodu. Ve vsi se nachází velké množství kulturních památek a významných budov. Jednu z dominant tvoří pakoměřický zámeček, vystavěný na místě bývalé středověké vodní tvrze v 17. století renesančně a upravený ve století 18. barokně. V místě, kde stávala věž středověké tvrze, lze nalézt pod opranou omítkou pečlivě opracované pískovcové kvádry a také pískovcové ostění sklepních prostor. Místnosti v přízemí jsou většinou sklenuty křížovou hřebínkovou klenbou, místy vytaženou do pásů. Průchod sklenut valenou klenbou s lunetami. Zámek vlastnil až do roku 1945 po 3 století hraběcí rod Nosticů. Na objektu došlo v současné době k opravě střechy a stabilizaci zdí a čeká ho další nákladná rekonstrukce. Majitelé zámku zde prozatím připravili ve 2 pokojích malou ukázku, jak by mohla v budoucnu vypadat prohlídková expozice, která by také připomínala, že se tu narodil v roce 1725 český šlechtic, vlastenec, mecenáš a nejvyšší průkrabí pražský František Antonín Nostic-Rýnek. Byl to totiž jeden z nejvýznamnějších zastánců práv Českého království a ochránce českého jazyka. Navštívit prozatím můžete pracovnu pana hraběte a také pokoj hraběnky. Další důležitou památnou stavbou je kostel Narození Panny Marie ze 14. století, postavený původně v gotickém slohu a později barokně upravený. Ve zdech je zachováno několik gotických prvků a fragmentů. V letošním roce došlo na opravu a nátěr lizénami členěné fasády tohoto svatostánku. Barokní oltář však na svou obnovu uvnitř objektu stále ještě čeká. Kostel společně s bývalou farou, obvodovou zdí, kaplí s kostnicí a již zmiňovaným zámkem tvoří zajímavý a hodnotný architektonický celek přesahující hranice středočeského regionu. V těsné blízkosti se nalézají zbytky budov pivovaru, které převyšuje bývalá sladovna Hvost, dnes však již bez dominantního komína. Ve zdejším pivovaru se stáčelo pivo do lahví s reliéfním nápisem Pakoměřický ležák. Podle Švejka zde bejval sládek a ten dával i do piva cibuli, poněvadž prý cibule táhne žízeň. Mezi sakrální obecní památky patří zvonička z konce 19. století, nově upravená dle starých dobových nákresů a doplněná obvodovou cihlovou zítkou. Dále je to u křižovatky ulic Mělnická a hlavní na vyvýšenině postavený křížek na zděném jehlancovitě zakončeném sloupku, který snad značil hranici královského revíru a dřevěný kříž na louce u Bořanovického háje, postavený při staré poutní cestě, která vedla do Staré Boleslavy. Významná je taktéž budova bývalé školy. Velkolepá stavba z roku 1910 se základním kamenem z hory Říp a s reliéfem sovy jako symbolu moudrosti nad hlavním vstupem. Věncový kolem sovy je tvořeno z listových stromů ginka biloby, jinanu dvoulaločného. A jak vypadají skutečné listy jinanu v porovnání s těmi z reliéfu, na to se můžete podívat u nově vysázených stromů přímo před budovou.
Na palouku v Parčíku u obecního úřadu se pase v životní velikosti jelen, který zde doplňuje symboliku ke znaku obce. Vyřezávaný rytíř Smil byl v Parčíku odhalen na počest jeho 400letého výročí úmrtí v roce 2016. Na návsi proběhl další slavnostní akt, křest zrenovované motorové stříkačky Zikmund, takzvané Mercedesky. Tuto věrnou pomocnici hasičů někteří dodnes pamatují. Já ji teda pamatuju, když jsem tady začínal jako 15letý kluk, a to, jak jsem říkal, ten, kdo ji uměl natočit, tak ten byl hasič. Ale to byla zkrátka už v tom opotřebovanějším stavu. Dneska se to klukům třeba moc nedařilo, protože všechno je tam po novotě, všechno je tam udělané. Ten pán má zlatý ruce, který to dal dohromady, a opravdu je to zázrak, jak už jsem několikrát řekl. Je to teda značka Mercedes. Ten motor býval teda v motoru osobním automobilu, motor z Mercedes 170, byly takový ty, většinou to používají ty vyšší důstojníci německý, a jinak jako to čerpadlo je Sigma, jo, takže je to daný takhle dohromady, je to teda válečný výrobek, se dá říct, který jako sloužil. A tenkrát to byla chlouba, protože to má výkon, to je PS 16, to znamená, že je to 1600 litrů za minutu. Tyhle ty škodovky, co máme teď, mi ty dávají 12, takže to byla naše chlouba. Voda, s níž byla stříkačka pokřtěna, pochází z místní studny, kde byla načepována těsně před křtem. S tím tuto stříkačku zrekonstruovanou vodou z Bořanovic, bořanovické studny, která je umístěná před hasičskou zbrojnicí, a křtím ji takovým způsobem, že ji rovnou naliju do chladiče, protože to bude potřebovat. Křtíme tě, naše. Tak jak vidíte, spolkla celý žbánek a ještě jí to nestačí. Následovalo předávání ocenění členům bořanovického sboru dobrovolných hasičů. Děkujeme za celý sbor náš, víte. Tak já děkuji všem, že jste se dostavili, samozřejmě gratuluji i z tohoto místa. Ani jste si možná nevšimli, že na opasku chybí sekýrka. No a to bude to překvapení, zda tom kufříku bude nebo nebude, jak to bylo v tom filmu Formana Hoří má panenko. Tak snad se tady někde najde ten kufřík s tou sekérkou, jsem napnutý, jak to dopadne. Zde jsem netrpělivý. Ono i v těch Bořanovicích se to nějak nepovedlo. No nic, no. Já už jsem jedno uznání dostal od starosty tady sboru, tak musím se spokojit s málem. Tak pane Jedásku, vás se nakonec našla ta sekýrka. Takže to je pro vás, jste členem 60 let sboru dobrovolných hasičů, takže tímto mám tu čest vám takhle předat za nás a všechny. Děkujeme. Tak tu jste mi dělali radost. Tak Bořanováci nesklamali. Děkuju moc. Třetím slavnostním aktem bylo odhalení pamětní desky na hasičské zbrojnici. Hasiči dostali dárek od starosty Libora Řápka. Byla to krásná soška svatého Floriana, patrona všech hasičů. Starosta popřál hasičům vše nejlepší k jejich výročí, málo dramatických výjezdů a stejný počet úspěšných návratů jako výjezdů k požárům.
Z rukou hasičů obdržel Libor Řápek hasičský marcipánový dort se 120. Kromě dortu si hasiči připravili pro starostu malé překvapení. To lepšího. Ježíš, tak to je, no tak já se budu muset dát k těm hasičům jako ten můj pradědeček teda. Počkej, já bych to dával správně. Tak jak mě to sluší. Náš starosta v obce nám velice přeje, zakoupil nám výstroj, nakonec i z vlastní iniciativy sehnal nějakého pána, který z generálkova tady toho Mercedesa, takže jdou nám opravdu všestranně na ruku a bylo by škoda, aby to tady zaniklo. A já jsem rád, že jsem se dožil, že to zkrátka vydrželo až do těch let. Organizátoři oslav připravili i další doprovodné akce, kterými byla například výstava fotografií a dokumentů o historii sboru dobrovolných hasičů v obecní knihovně. Oslavám patřily i zdravice spřátelených sborů dobrovolných hasičů. Já vám nepřeju nic jiného než dalších 1120 let, málo výjezdů, hodně členů, hodně zdraví a, jak se říká, ohni zmár. Tak děkuji za tu zdravici a teď mám kapela slovo. Děkuji. Do třetice si mohli občané Bořanovic vychutnat vystoupení mažoretek T.J. Sokolu Vysočany. Jedná se o přední mažoretkový soubor v České republice. Dívky se učí základy a pokročilost mažoretek, twirlingu, baletu a práce s tělem. Skupina má za sebou již mnoho tréninků, zkušeností, vystoupení a soutěží.
Diváci odměňovali mažoretky za jejich pohled na vystoupení vřelým potleskem. Děvčata se všem velice líbila a jejich sestavy byly obdivuhodné. Poradili si i s omezeným prostorem na návsi a stíženými podmínkami. Přispěli velkou měrou k hezké odpolední zábavě bořanovických oslav a velice potěšili přítomné diváky. Na scéně se opět ujala slova, nebo spíše tónů, jihočeská dechová hudba Waldaufinka a Ady Školky pod vedením kapelnice Heleny Hýnové. Na pořádné oslavě nesmí chybět občerstvení. Prodejci ve stáncích na návsi nabízeli kolem jdoucím rozličné občerstvení, nápoje, dobroty a panelsky. Vepřové narožní, grilovanou klobásku nebo alespoň párek v rohlíku musel ochutnat každý. Libá vůně se linula všude kolem a takovým lákadlům se těžko odolává. Jako sladká tečka posloužila palačinka s ovocem nebo jiné moučníky. Každý si mohl vybrat podle své chuti. Jídlo je třeba pořádně zapít, takže nechybělo dobře vychlazené pivo, limonády a další nápoje. Diváci se s občerstvením pohodlně usadili a spokojeně očekávali další program oslav. Rosnička,
jste přímý, je pro vás. Přestože váš sbor je o 10 let mladší než náš sbor, tak oslavy vašeho výročí jsou pro nás inspirací k oslavám, které budeme konat my v září letošního roku, a tímto vás zvu na oslavy k nám do Brázdima. Po hudebním vystoupení přišla na řadu ukázka zásahu profesionálních i dobrovolných hasičů a složek integrovaného záchranného systému. Nejprve hasiči předváděli vyprošťování zraněných osob z havarovaného automobilu. Hasiči nejprve zjišťují, zda zranění mají zachovány základní životní funkce. Důležitá je také fixace páteře. Pomocí nosítek je vyproštěný zraněný přenesen do vozu záchranné služby. A pohled už je pomalu mimo vzidlo. A tři, teď. Dobrý. Držíš to? Jo. Nebojte. Pouštím, jo. Tento na konci. Následovala ukázka hašení hořícího automobilu. A u jakých skutečných zásahů byli bořanovičtí hasiči? Můžu zazpomínat, tenkrát, co jsem se já osobně snad zúčastnil, tak to tady v Líbeznicích, tam hořelo u nějakých ziků, tam jsme byli ještě se starou Erenou, to bylo takový to nákladní auto, tam jsme byli už taková jako dohlídka toho požáru, je celou noc jsme tam teda jako přebývali a tam jsme jako dohlíželi, aby se ten požár znova nerozšířil. Jistý riziko tam bylo v tom, že teda ten pán byl myslivec a taková ta chata, co hořela, takže tam měl nějaký ještě ty patrony. Takže to bylo takový trošku nebezpečí. No a jinak je skoro spíš lepší se nevytahovat, že člověk v nějakých požáru byl, protože je lépe, když nehoří. Diváci mohli sledovat také ukázku požárního útoku, kde je cílem co nejrychleji dopravit hasící vodu do nádob v terčích, představujících ohnisko požáru. Nechyběla ukázka práce s renovovanou stříkačkou Sigmund. Nahodit stříkačku však nebyla žádná legrace.
Na svou dobu pořízení má stříkačka výjimečné technické parametry. Čemu dnes hasiči používají podobné stříkačky? Tato stříkačka, ta už víceméně v tyhle ty době už tak moderní není, protože dneska už jsou teda ty cisterny, které už si vozejí tu vodu sebou. Takže ty mají proti nám velkou výhodu. Ale zase, když se to vezme, tak nás můžou potřebovat, že my ty jejich velký vozy doplňujeme. To znamená, že my jsme stabilně u nějakého zdroje a oni tam přijedou a my jim tu stříkačku, my jim tu Tatru velikanskou naplníme, jo, a oni odjedou, zase přijedou další, takže na to je to dobrý. No a nebo potom zkrátka, pokud by tady někde hořel ve okolí, tak máme tady zdroj, takže pokud nám hadice stačej, tak zkrátka nasajeme vodu a nakonec jste tady viděli tu ukázku, jak teda z typu S12, taky tady z toho našeho Mercedesa historického, že tu vodu dokážeme dostat a nakonec ten tlak byl i dost dostatečný, že tady to dostříklo do pořádné vejšky. Teďko prosím vás, sem najede technika veškerá, můžete si prohlídnout tady hlavně žitičky, ty naše automobily. Všichni zájemci si mohli prohlédnout řadu vystavených požárních vozidel, a to jak profesionálních jednotek hasičů, tak dobrovolných sborů. Byly zde k vidění moderní hasicí vozy plné důmyslných přístrojů, které hasičům pomáhají při zásazích a zvyšují jejich bezpečnost. Nechyběly ani starší vozy, které dodnes udivují svojí spolehlivostí. V posledních letech se nám podařilo dát dohromady oficiální jednotku. Jsme teda pětková, protože nemáme cisternový vůz, takže nikam nejezdíme, děláme tady jenom, jsme při ruce obecnímu úřadu, když spadne větev, vytopí se tady nějaký sklep, zaplať pánbůh se nám to ještě nestalo, občas párkrát teda čistíme tady silnici, byli jsme po x letech, nebo poprvé na Větrušicích na výjezdu, pátrání po osobě. No a jinak tady, já nevím, máme děti k tomu a důležitá věc, že po 120 letech jsme konečně ve spolupráci s obecním úřadem jsme přivedli vodu do hasičárny a vybudovali jsme si sociální zařízení s kuchyňkou. Obec platila, venku platila všechno a vevnitř jsme si to dělali na vlastní, nebo ne na vlastní náklady, ale své pomocí za náklady obecního úřadu. Jaké mají bořanovičtí hasiči plány do budoucna? Plány by byly takové, aby se nám dařilo jakoby sehnat nějaký lidi ve věku tak 25-30 let, jo, protože věková hranice naší jednotky je něco kolem 40 let a věkový průměr celého SDH Bořanovice, tak většina, hodně důchodců teda, což není dobrý zase jakoby do té jednotky, s tím moc nepochodíme v jednotce, tak to bych byl rád, kdyby se zlepšila nějaká ta účast a chtěli bychom pracovat s dětma, ale to si myslím, že není až tak legislativně moc jednoduchý, protože to je samý školení, tohleto, a k tomu pak potřebujete ty děti, jo, ale všechno se musí draze zaplatit, protože jedno školení to je od 10 000 nahoru, potřebujete mít velitele, tohodle zástupce, to a pak hlavně ty děti. Do Bořanovic bych chtěl tu Tatru, tu sedmičkovou, ta, jako, ta by byla pěkná, ta by se nám líbila. A kdyby jsme postoupili teda z pětky na trojku, tak by to taky pro nás bylo ideální. Taky bychom byli rádi za to, kdyby přišli noví členové, protože jich máme žalostně málo a horko těžko to dáváme všechno dohromady. Tak byli bychom rádi, kdyby jsme teďko jsme dodělali vlastně v letošním roce záchody neboli sociálku hasičárně a chtěli bychom si udělat prostě zázemí pro ty hasiče, aby jsme tam mohli jak školit, tak podstatně i trénovat, připravovat na ty přípravy, výcviky a takovýhle, tak to bychom jako byli za to rádi, kdyby jsme mohli pokračovat dál v tomhle stavu, no. Protože my teď nemáme zázemí a jedině, kde se scházíme, tak to je přímo v té garáži a tam si jako vždycky sedneme a to jako nás moc taky nebaví. V zimě je tam zima, tam se vlastně netopí, takže byli bychom rádi pořádnou výbavu v té hasičárně. No. Vrcholem přehlídky hasičské techniky byla spanilá jízda, kdy se vozy vydaly na průjezd Bořanovicemi. Obvyklá náplň, tak máme nějaký výjezdy, většinou za rok jich máme nějakých těch 5 až 8 výjezdů, jakdy. Podstatně většinou čistíme kanalizaci ucpanou, nebo jezdíme k polomům.
K dispozici máme AVI 31 a TAS 1500. Předpokládám, že tyto vozy byly dnes ke shlédnutí? Přesně tak, ty byly dneska ke shlédnutí, jsou vybaveny jak PS12 u AVI 31, která se dá v podstatě napojit kdekoliv u vody, u rybníka a tak. Takže a potom se můžeme napojit na hydranty, když by byl nějaký zásah, doplňování hasičské techniky. Během posledních několika let v obci proběhly některé významné změny. V rámci programu dopravně bezpečnostní úpravy v obci Bořanovice, který byl spolufinancován Evropskou unií, byl postaven nový důležitý chodník spojující zastávky autobusů s centrem obce, a to včetně veřejného osvětlení. Povedlo se také vybavit přechod pro chodce na velmi frekventované komunikaci ulici Mělnické světelně signalizačním zařízením, tedy semaforem. Tady přispěla nadace ČES v rámci grantového programu Oranžové přechody. Oprav chodníků či komunikací se dočkaly i další části obce. Na opravu povrchu komunikace v ulici Družstevní přispělo Ministerstvo pro místní rozvoj České republiky. Z operačního programu životního prostředí v rámci programu Obnova přirozených krajinných struktur, který je spolufinancován Evropským fondem pro regionální rozvoj, byla provedena a stále ještě probíhá revitalizace krajinných struktur podél cesty od Třešňovky Hliníku až po Bořanovický háj. Tato plocha je hojně využívána místními obyvateli i turisty. Je to malebné prostředí, kde cesta prochází zaříznutou rýhou mezi mezemi polí, takovým romantickým údolíčkem směrem k háji. Na vyvýšené planině byl obnoven historický sad. Ten je vysázen vysokokmeny stromků starých krajových odrůd ovoce, třešní, višní, slivoní a jabloněmi. Vznikla nová atraktivní posezení s výhledem do krajiny. Na sluných jižních stráních a mezích tady rostou zajímavé i vzácné druhy bylin. V nejvyšším bodě západní části této lokality, která vyústňuje již do lesní části Bořanovického háje, tam, kde je dnes dřevěná lavička, je nádherný a atraktivní výhled nejen na celé dotčené území, ale z části i na obec s domy a dále na panorama Polabí. Zahlédnout můžete horu Říp, oba vrchy Bezdězu, vysílač s hotelem na Ještědu a při dobré viditelnosti i siluety Krkonoš. Zde je do budoucna obcí plánována stavba malé dřevěné rozhledny. Místo plánované obnovy nefunkční studánky byla nakonec vyhloubena studna doplněná pumpou a posezením, jelikož bohužel vyratnost podpovrchových vod v posledních letech hodně poklesly a voda se stáhla více do podzemí. Je to jediná dostupná voda v Bořanovickém háji. Pumpa je doplněna dřevěným odtokovým žlabem a dřevěným dlabaným korytem. V nižší části bylo místními myslivci upraveno pítko pro lesní zvěř. V minulých letech byly vysázeny i desítky stromů na dalších místech obce. Například u kříže na louce na opačné straně háje byl doplněn stromky třešní bývalý třešňový sad. Obnovena zde byla také třešňová alej, a to od pojízdného včelína po křižovatku cest v polích, takzvaný průhon. Činnost bořanovických hasičů sleduje občas i olympijský vítěz v judu Lukáš Krpálek, který je občanem Bořanovic. Na bořanovický hasiče se dívám rád. Vlastně byli jsme tady se synem a s rodinou se podívat, když tady byly hasičské slavnosti. Malej ten se od toho nemohl odtrhnout, hrozně se mu to líbilo. Jsem rád, že tohle to tady funguje, že je možné tohle to vidět, protože já vlastně pocházím, dá se říct, skoro z vesnice. Narodil jsem se v Jihlavě a na vesnici jsem trávil skoro celý léto a dokonce jsem i dobrovolným hasičům vypomáhal, takže jsem rád, že i vlastně tady v Bořanovicích tohle to tady je. Dalším zajímavým bodem programu slavnostního sobotního odpoledne v Bořanovicích bylo vystoupení mezinárodní kapely Šumdavar. V této pražské kapele se sešli muzikanti z Běloruska, Slovenska, Gruzie a Česka. Každý z nich spolupracoval na různých projektech od klasické hudby přes jazz až k folkloru.
Jejich styl je působivá melanž klezmeru, gypsy, swingu, balkánské, slovenské, arménské, gruzínské a běloruské hudby, která se dotkne snad každého posluchače. Z kapely vyzařuje hráčská vyzrálost, ale také radost z hudby a ze zprostředkování tohoto zážitku posluchačům. Příležitosti oslav byla také otevřena hasičská zbrojnice s výstavou historické a současné techniky. Lákavou a přitom napínavou podívanou pro všechny bylo vystoupení Pole Dance Show. Bylo to strhující tanečně akrobatické vystoupení exotické tanečnice Utyče. Diváci ani nedutali a s napětím sledovali neuvěřitelné výkony Jaju Němcové Lopatio, která předváděla tanec sladností a perfektním uměleckým provedením.
Večerní zábava pokračovala s velkým tanečním orchestrem Josefa Hlavsy. V orchestru účinkuje 10 profesionálních hudebníků se 3 zpěváky a ve svém repertoáru mají stovky písní, ze kterých vybírají tak, aby se trefili posluchačům do nálady. Taneční orchestr nabídl hudbu k tanci, takže se parket postupně plnil tančícími dvojicemi. Nechyběly ani skladby na přání. Ve vsi působí kromě sboru dobrovolných hasičů také spolek rybářského a mysliveckého sdružení. Za jejich přispění jsou v místě pořádány různorodé kulturní i sportovní akce. Hojně navštěvovaný je Bořanovický masopust, velikonoční jarmark s hasiči, pálení čarodějnic, májové oslavy, rybářský dětský den, koncerty v kostele Narození Panny Marie, anenská pouťová zábava, Den válečných veteránů, mikulášská nadílka či rozsvícení vánočního stromu. Na některých z těchto akcí také hrává k poslechu i tancí již více jak 40 let místní dechová kapela Bořanka. Ale vraťme se zase k hasičské oslavě. Jak hodnotili účastníci bořanovické oslavy 120 let hasičského sboru? Jsou krásný, povedli se hasičům. Všechno si myslím, že vychází, jak má. Naddimenzovaná oslava. Báječný. Je to opravdu super. Bavíme se, zatancovali jsme si, super kapela, lidi. Je to tady opravdu super. Oslavy jsou skvělé. Musím říct, že dnešní program se velice vyvedl. Mně se to tady líbí, škoda, že nevyšlo počasí úplně, ale výborný je, že tady byl program i pro děti, takže jsme přišli a jsme rádi. Nejen pro děti, ale i pro dospělé bylo velkým zážitkem vystoupení Matěje Kodeše z Lysé nad Labem, držitele několika světových rekordů. Předváděl, jak si dokáže podmanit vodu s mýdlovými bublinami. Bublinář Matěj Kodeš je původní profesí informatik, ale život s bublinami ho natolik strhl, že už se mu naplno věnuje přes 10 let. Lidé si před jeho vystoupením vůbec nedovedli představit, co vše se dá z bublin vykouzlit. Údivu všech přihlížejících mu nedělalo problém vytvořit tak velkou bublinu, že do ní schoval i 2 lidi. Mnoho lidí to vidělo a nevěřilo vlastním očím. Dodnes nechápou, jak je možné vytvořit tak ohromné bubliny. Tak dnes jsem tady předváděl bublinovou show. Vlastně všechny triky, takovou exhibici, co všechno s takovým obyčejně neobyčejným bublifukem lze dělat. Dokonce, protože jsme v hasičské zbrojnici, tak jsem udělal speciální trik s panem hasičem, kdy jsem mu zapálil hlavu. Po skončení svého vystoupení se Matěj Kodeš i nadále věnoval dětem i dospělým, kteří si chtěli také vyzkoušet práci s bublifukem. Každému poradil či předvedl, jak s pomůckami pracovat. Děti se venku zkouší na workshopu dělat bubliny, obří bubliny pomocí takových speciálních šňůrek, a jinak jsou potřeba různá brčka, taková tvořítka a potom i obruč, která má průměr 70 cm. Nejlevnější a nejjednodušší návod na výrobu domácího bublifuku je 10 dílů destilované vody, 3 díly jaru a 1 díl glycerinu. Pokud chce ale někdo foukat obří bubliny, musí si pořídit unikátní bublinovou kapalinu a speciální příslušenství. A jaké zajímavé rekordy má na svém kontě Matěj Kodeš? Jsem držitelem světových rekordů. Ty nejzajímavější jsou, dal jsem do jedné bubliny 5 živých tygrů, 3 osobní automobily Volkswagen Passat, anebo 275 lidí a Škodu Kodiaq. Třeba na svém kontě mám i bublinu dlouhou 24,5 metru, nebo 21,5 metru kubických velikou. Volně letící, a to se budu pokoušet překonat. Svými příjemnými melodiemi k poslechu i k tanci si orchestr Josefa Hlavsy brzy získal sympatie přítomných posluchačů. Třešničkou na dortu byly skvělé výkony solistů orchestru. Netrvalo dlouho a prostor před jevištěm se začal plnit tanečními páry, které si vychutnávaly pohyb v rytmu pěkných písní.
přestávce vystoupení tanečního orchestru potěšila diváky světelná a ohnivá show v podání skupiny Vox Luminas. Tato dívčí skupina se věnuje již šestým rokem světelnému a ohnivému žonglování, doprovázenému tancem. Každý rok navštíví několik mezinárodních festivalů, kde prezentuje své umění. Žonglérky se světelnými loučemi i s ohněm předváděly neuvěřitelné kousky. Ohnivé ženy sklízely od diváků jeden potlesk za druhým. Velkolepý program Bořanovických oslav se pomalu blížil ke svému vrcholnému bodu, kterým byl ohňostroj Triokolor. Nečekaným překvapením v první části ohňostroje byla hořící číslice 120, slavná číslovka pro tento den, která opět připomněla dlouhou historii místního sboru dobrovolných hasičů. Hořící 120 byla vytvořena z bezmála 300 nápisových svíček. Poté se noční obloha nad Bořanovicemi znovu rozzářila stovkami a tisíci světlic, které vystřelovaly do ohromné výšky, aby se v zápětí snášely k zemi v pestrobarevných vodopádech. Diváci viděli tříbarevné komety, efekty s brokátem, vějířové efekty, brokátové koníské ocasy, kulové pumy, pivoňky, chryzantémy, červené námořní krosety, kokosové palmy a na závěr brokátové vrby. Diváci si mlčky nebo s nadšeným pískotem vychutnávali skvělou, jedinečnou podívanou, která k významným oslavám patří. Thank you.
Ohňostroj se vydařil a byl famózní tečkou za perfektně zorganizovanými oslavami. Věříme, že pro většinu účastníků znamenaly Bořanovické oslavy velmi příjemně strávené odpoledne a večer. V nabídnutém programu mohl najít každý to, co je mu blízké. Závěrem proto patří velké poděkování všem organizátorům a sponzorům hasičských slavností.